Zdarec, fanoušci mého kanálu, zdravím vás z Prahy. Jak jistě víte, tak jsem tady už asi 2,5 měsíce a za tu dobu jsem tady nachodil spoustu a spoustu kilometrů, to jsou stovky kilometrů a objevil spoustu krásných míst. Takže za prvé se potřebuji vykecat a za druhý vám dám pár tipů, abyste vzali své přítelkyně a jestli chcete vyfotit nějaké fotky, tak vám dám tipy na fotolokace v Praze. Takže začneme třeba nejkrásnější park, který je v Praze, tak se mi líbí Grébovka anebo Havličkovy sady. Je to vlastně takový arkády a je to jakoby nahoře, je tam takový altánek a z vrchu je vlastně vidět na celou Prahu. Jo, a vlastně je tam taková fontána nahoře a suchy takový krásný a kousek vedle je jezírko a přesto je most takový všechno dřevěný, prostě liány ze stromů a takhle moc nádherný, jo. A když se podíváš z toho parku jakoby směrem nahoru, tak je tam řada, to mě zaujalo docela, ale už byla tma, takže to moc nešlo jako fotit, ale mě zaujalo, jsou tam baráky prostě nad tímhle, když se podíváš z toho parku nahoru a každý má jinou barvu, že jo, že je to od zelené, modré, oranžové, červené, bílé, já nevím, jaký všechny barvy prostě tě napadnou, tak prostě a každý ty velký baráky jsou jakoby jinak barevný, jo, takže to mě taky zaujalo, to bylo taky jako pěkný. Jinak dostanete se tam, když sednete na tramvaj číslo 6 a vystoupíte na nádraží Vršovice, jo, pak už je to jenom kousek. Tak další místo, které mě napadá, tak vlastně, jo, abych vás tady trošku, jakoby jste se v tom zorientovali, tak já vždycky otevřu si Google mapy, nebo podle toho se budete jakoby líp orientovat, jo. Když já vlastně řeknu, jakoby kde vystoupíte z metra nebo takhle a pak když, takže třeba teď vám dám další typ, je Karlín, který je strašně krásný. Takže vystoupíš na metru Florence, vlastně a vylezeš nahoru a jakoby teď, když otevřeš ty Google mapy, tak a podíváš se a jdeš směrem k Vltavě, jo? Jakoby kolem Hiltonu, což je asi pár metrů, to není ani kilometr, to možná ani nebude, jo? A směrem k Vltavě vlastně a jak je taková na Karlíně, tady taková ta žehlička, tady teď to není moc vidět, protože jsem moc blízko toho, takže to není vidět, z dálky je to prostě hezčí. Takže když dojdeš jakoby k Hiltonu, jsi skoro u Vltavy a dáš se doprava a jdeš směrem tady k té žehličce, tak tady je spoustu takových krásných budov moderních a vlastně za tím se furt tady za tou žehličkou vlastně tam to začíná nová čtvrť a kde vlastně je spoustu takových prosklených krásných budov, jo, včetně tady té kooperativy a za tím jakoby takový skleněný, takže se tam dá fotit různý odrazy mraku a nevím, jo, odrazy světel, když zapadá slunko a takový, jo, jako takže moc hezky. A vlastně pak, když mě ještě napadá, tak pak, když půjdeš naspátek, vlastně tak můžeš to vzít tady kolem Hiltonu, ze zadu kolem Hiltonu a tam je vlastně taky zrcadla a vlastně vidíš tam krásný ty odrazy, jo. Takže se tam dá taky nafotit nějaké hezké fotky, kdy vlastně, jakoby, jo, když má někdo kreativní paměť nějakou a takhle, tak ho určitě jakoby něco napadne, že? Tak a další věc, to, jo, dám vám tady v tom videu jakoby tipy na parky, opuštěné místa, kancelářské budovy a takhle, jo, různé takové ty prosklené a takhle, takže od každého něco. Teď teda vám dám další tip, třeba nádraží Holešovice. Tak to zas, jakoby tam ne, že by to bylo úplně tak krásné, ale jsou tam jako grafity, jsou tam posprejovány ty zdi, takže to třeba taky může, někomu se nemusí líbit takové jakoby moderní budovy, ale spíš vyhledává třeba jako nějaký takový za, jo, opuštěný místa, jako spíš nebo takhle, jo. Takže a tam se dostane, že vystoupíš z metra nádraží Holešovice a vystoupíš, jak kdyby půjdeš po směrovkách toho, z toho metra na směr jakoby na nádraží Holešovice, jo, jako vlakový nádraží. A vlastně, když vylezeš jako to, tak vlezeš jakoby na nástupiště do těch podchodů a půjdeš vlastně úplně až dozadu, teď nevím, jestli je to pátý nástupiště nebo třetí, tak vlastně to konečně vylezeš navrch, jakoby na ten peron a teď, když se podíváš, jak kdyby dozadu, tak uvidíš vlastně tu Grébovku, ty Havličkovy sady, jak jsem o tím před chvilkou mluvil, tak za Vltavou je vlastně to nahoře, jo. A když před tou Vltavou ještě, tak uvidíš zábradlí jakoby od schodiště. Tak když přelezeš ty koleje, tak půjdeš vlastně by podél toho zábradlí a tam jsou prostě schody a prostě zeď, která je prostě posprejovaná jak svině. A jo, takže tam jde taky jakoby vyfotit pár fotek, jo. Máš tam vyhlídku jakoby na tu Grébovku a tak, jo. A teďkom vlastně ještě mě napadá, když se potom vrátíš jakoby směr k tomu metru nádraží Holešovice, tak vlastně můžeš to obejít, jakoby že se dáš, jako vylezeš z metra, dáš se doprava a znovu doprava, podlezeš pod mostem, podél těch tramvajových jakoby kolejí a vlastně a je tam ten Trojský most, jo, což je taková dominanta Prahy trochu, vlastně, že jsem to viděl na hodně instagramových účtech a takhle, jo, že se u toho hodně fotí, je takový ten krásný bílej, jo, takže tam se dá určitě taky jakoby něco nafotit, to tam odtaď není daleko, jo, jakoby od toho metra, kolik to může být, asi kilometr třeba, jo, takže moc pěkný. A pak kam bych vás dál poslal,
třeba na Nuselák, tam je to taky hezky, tak když jsme u těch grafitu, tak pojedeme dál grafity. Když vystoupíš na IPáku, jako metro IP Pavlova a vylezeš jakoby z něho nahoru, tak vlastně uvidíš, nebo zase otevřeš Google mapy a podíváš se a přiblížíš si, kde je Nuselský most a dáš navigovat na Nuselský most, protože ono taky jako těžký z kterého metra zrovna vylezeš, jo? Z kterého ono se tě může podržit, že vylezeš prostě úplně na opačné konci ulice nebo v jiné ulici, než já to popisuju, takže je lepší se vždycky orientovat takhle, jo? Takže si dáš Google mapy a dáš Nuselský most a vlastně půjdeš směrem k tomu a dondeš taky, jakoby, jo? Jedna strana toho Nuseláku je hezká, že jsou tam prostě takové schodiště točitý, a prostě taky, jo, schody dolů, grafity všude počmárany, takhle, jo. A vlastně dají se pěkné fotky, jo, na jedné straně, jakoby napravo toho mostu je takovej park, jo, je vrchní strana i spodní je docela hezká, jo, jakože, v tom parku ta spodní strana, to je taková klidná část, jo, tam moc lidí jako nepotkáš, takže klidně se tam dá jakoby tak blbnout. Nevím, proč jsem našel natáčet tam, protože tady je to takový rušný, že mě docela rozptiluje tady, jak tady chodí docela tady cyklostezka, tak tam chodí lidi a tady auta jezdí a takhle. Jo, tak tam je takové klidnější místo a z vrchu vlastně to vidíš celý. A když jdeš jakoby k tomu parku, tak jdeš pod tím mostem, pod tím Nuselákem vlastně a dá se krásně vidět to údolí pod tím a vidíš vlastně ty pilíře toho mostu, takže to jsem taky fotil, to bylo taky jako celkem pěkně. Jo? Tak pak pokud se tě chce, tak můžeš přes ten most to přejít a vlastně máš vyhlídku samozřejmě taky jako na půl Prahy, protože to údolí je tam pěkný, že? A na druhé straně vlastně je Vyšehrad. A tam jsou vlastně taky kancelářské takové prostory a prosklené budovy, kdy vlastně taky se tam dají fotit různé mraky a já nevím, co tě napadne, různé odrazy, jo, nebo sami sebe, prostě selfie týčama nějakýma, nebo něco jakoby v těch odrazech těch skel a za sebou máš vlastně kus té Prahy, jo, což je moc pěkný. Jo. Teďkom, kam bych vás dál poslal, tak třeba jestli chcete do lesa, tak byste nevěřili, že v centru Prahy je normálně les. A to, že vystoupíš teda na Rostýlí, metro Rostýlí a tam je Kunratický les, jo, takže kdybyste třeba chtěli na houby, tak můžete klidně do lesička. Pak další místo, které mě napadá, tak je hezký jak se to jmenuje, Premium Outlet Prague Airport, takže vlastně na letišti je takový ta nákupní jako zóna, jo, takže samozřejmě jsou tam putiky takové jako drahý, pro tak Gucci a tak Dolce & Gabbana, takový jakoby ty drahé značky, tak samozřejmě jakoby pro ty, jak lidi jak litají nebo takhle, tak když si chcou ještě utratit nějaké prachy, které nestihli třeba utratit tady v Praze, tak samozřejmě tam to není problém, že uvalit. Ale proč vás tam posílám, tak je tam moc pěkný, protože je tam vyhlídková terasa a vlastně kavárna snad. A ty vlastně z té terasy vidíš krásně na to letiště, jak tam vzlítají a přistávají prostě letadla, jo? Takže to je moc hezky. Jo, můžeš si tam dát prostě kafe nebo něco napití a je tam prostě taky krásný, příjemný prostředí. A nebo si můžeš vzít před dveřmama vodu zdarma a můžeš si tam prostě jenom tak dát prostě vodu. A nebo si můžeš objednat cokoliv prostě v té kavárně, že? Takže to je moc pěkný. A teď ještě jsem chtěl něco říct, ale už mi to zrovna nějak vypadlo. To jsem říkal. No, si asi nespomenu. No tak to je asi všechno, kdyby něco, tak ještě nějaký dodatky třeba dotočím nebo něco. A jinak ještě jsem vám chtěl říct, že jestli chcete, tak můžete samozřejmě víte, dlouho očekávané začalo se stavět metro D, jakoby trasa D, která je dlouho očekávaná, asi 20 let se o ní mluví, 10 let se to asi připravuje a prostě teď konečně začaly prostě geologické průzkumy a začaly první výkupy a prostě konečně se začalo vlastně na tom pracovat. Takže já vlastně, pokud tě to zajímá, tak můžeš klidně dát odběr a prostě a dát zvoneček, aby tě to upozornilo, když nahraju nějaký nový video. Já teď jsem se o to začal prostě zajímat a sbírám informace a docela potom, jakoby koho by to zajímalo, tak bych mohl kolem toho přinést. Jo, chodím a zjišťuju, jako vlastně, v jakým jsou pokroku a kudy to povede, že vlastně, jako bych vám ze začátku mohl říct, že vlastně začíná to na Pankrácu, tam začali vlastně dělat ty geologické průzkumy, protože vlastně Pankrác je vlastně nový, jakoby centrum, který vzniká v Praze, tak jak jsem o tom mluvil, že je tam spoustu těch prosklených a kancelářských prostor a budov a prostě tady vlastně arkády Pankrác, že je to obchodní centrum velký a takhle, takže vlastně je to centrum dění. A oni vlastně tam odtaď vlastně začnou to Dčko, tam vlastně bude začínat do
depo Písnice, vlastně to povede, že vlastně na jich vlastně tady města, protože vlastně tady z toho jihu tady vlastně nic nevede a prostě se tam ta jižní spojka a prostě tady ten pražský okruh strašně ucpává, prostě potřebuje odlehčit jakoby té Praze, protože vlastně všechny ty trasy vedou jakoby tady z východu na západ a vlastně takhle, ale z jihu jakoby k severu nevede nic, jo, vlastně, takže prostě tam ta jižní spojka a takhle, proto to býval jako zasekany. Takže to by Praze určitě jistě odlehčilo a prospělo, kdyby tohle. Takže vlastně teďkom jakoby potřebuji zjistit kolem toho spoustu informací, už mám něco jakoby o tom načteného, nadívaného a takhle. A vlastně půjdu po stopách tohohle, budu natáčet různé videa a takhle, takže pokud tě to zajímá, tak já ti přinesu co nejdřív nové informace, protože se tady po večerech nudím, takže prostě mám spoustu volného času, takže mě to baví se o takové věci tohle, takže když mě něco napadne, tak zas budou to, takže dej palec a zvoneček a odběr na kanál a prostě můžeš čekat, až to zazvoní a budeš mít spoustu nových informací zase. Tak se mějte, děkuji za zhlédnutí a čau!